Trantarada, já vás vítám u finálového světa hry Super Mario Bros. A hned na začátku vám řeknu, že dneska to bude samej fail. Bude to opravdu něco neskutečného a určitě mnoho z vás po zhlédnutí tohoto videa hodí šavly nebo kyblíček. Ale to moc předbíhám a my si to štrádujeme tímto prvním levelem, který se může zdát jako lehký, ale v mém podání by se z toho jeden po tamto. Takže zkusíme co? Zkusíme a jdeme dál. Zabijeme květinku, vezmeme penízek, zabijeme další květinku, vezmeme dva penízky, možná, tak ne, tam už nevyskočíme, ale zatím se nám to daří, takže bych to viděl nadějně, že tento svět projdeme rychle a vy budete mít čas na svoje nedělní fapování či sledování seriálu My Little Pony. Nedávno jsem to začal sledovat a je to opravdu to něco do sebe má. Je v tom i trocha filozofie a lidského vědění, ale to musí každý divák posoudit sám. Tady máme okřídlenou želvu, která nám jde po nohou a to je nepříjemné. Kouzlo střihu. Ano, minule jste si už na to zvykli, takže kouzlo střihu čekejte v tomhle díle velice často, jelikož tady to bude umírání prakticky pořád. Zabijeme želvy a jdeme dál. Tyhle ty díry jsou sice nepříjemné, ale není to první díra, kterou jsem v životě viděl. Už jsem viděl pár dílů seriálu Útěk z vězení a tam bylo taky pár děr. Zkusíme vzít penízky a už se pomalu blížíme zase ke stovečce, takže by se nám hodil ten živůtek, páč tady to budeme potřebovat. Průběžně budu své hraní ukládat a to z toho důvodu, že opravdu to není lehké. Kdo Mario hrál a dostal se až do těchto posledních levelů, mi dá za pravdu, že to lehké není a nebude. Tuhle pasáž ještě máme zmáklou, takže tady není co řešit. Ano, tady jsme objevili skrytý obdélníček nebo kostičku nebo kuličku, záleží v jakém rozlišení toto video sledujete, pokud vůbec máte internet a YouTube, že? Myslím teda český internet a YouTube. Přeskáčeme tyto díry, kterých se jako bojím, ale není čeho. A tady to vezmeme, páč je tady hvězda, takže ji vezmeme, rychle! A teď jsme nesmrtelní, takže si můžeme, tady jsme se měli rozběhnout, takže si můžeme užívat naší nesmrtelnosti a třeba si troufnout i na procházku, na noční procházku po Chánovi, která nám opravdu znepříjemnila toto, že jsme se zmenšili, ale já bych to nějak zvlášť neřešil. Tedy zatím, než třeba někdy prohrajeme, to bych jako nerozdýchal, takže střih. Budeme si to muset projít znovu, takže vlastně to, co jsem komentoval předtím, bylo úplně zbytečný. Páč, teď si pojedeme to samý, takže dírky, nebojíme se dírek, ano, vzpomínáme si na ten trapný komentář, jak jsem to komentoval před 2 minutama, zabijeme toto, tady máme hovínko s nožičkama, ano, klasický trapný pojmenování postavičky Mariovi. Skáčeme dál, mohli bychom to hrát trošku rychleji, že? Já bych se vůbec nezlobil, páč už mě ta pasáž taky docela štve, když to musíme jít po třetí, ale aspoň po cestě vezmeme nějaký penízky a budeme mít více zlaťáků k té stovce a budeme si tak moc připsat nový život. Opravdu, co bych ještě řekl, než vlastně toto video skončí, už je to na 100% poslední video, páč je tohle poslední svět.
Tuším, že pak je ještě nějaký speciální ztracený, takový ty nějaký tajný, nějaký sekrety, nějaký někde. Ne! Rychle! To se mi opravdu nepodobá, takže si to budeme muset projít bez hvězdy, což mě opravdu nepotěší, vás určitě taky ne, páč se tady můžeme zase zmenšit a mě by to jenom a jedině naštvalo, takže velký odvážný skok a teď skok přes tyto železné zelené penízky. Ano, tady vidíme skoro že nic, hovínko s nožičkama, houbičky, všechno je v pohodě. A že by už byl konec? Ještě ne, ještě ne. To je ještě daleko, ale hovínko s nožičkama spadne do dírky. To je přirozené. Přeskočíme toto. Zabijeme mochomůrko želvu, ano. A teď to chce skok bez rozběhu velkého. A jdeme dál. Zabijeme toto i toto. A toto! No to mi normálně ani nepovídej. Jako fakt, jo. Dejte mi chvilku, ať to rozdýchám. Jo, kdybych mohl být sprostej, tak opravdu... Dobře, už jsem v pohodě, už jsem na to zapomněl. Už ta nenávist je ze mě pryč a jdeme zase znovu a mysleme na to, že teď už to dojdeme až do konce bez nějakého umírání. Takže tuto pasáž známe, tu zvládl každý retardovaný jedinec! Jako vážně, teď minule jsme to dali do prkínka zelenýho se žlutou barvou. Jo, už to začíná být trošku vážný, páč 7 minut u prvního levelu. To v předchozích dílech nám 7 minut stačilo na celý svět. A tady už prostě jako... Chce to sílu a meditování, abyste to vydrželi, toho Mária až do konce. Ale my to pořád sobě máme. Máme sobě tu sílu a to odhodlání dohrát tuto hru až do konce. Takže je to tak? Snad už se tady nezmenšíme, raději budeme používat ty bobečky co nejvíc. Ano, to byl risk, ale vyplatilo se, vezmeme ji, teď už ji musíme... Ne! Já jsem neuvěřitelný barbar v tomto a... Ne! Prostě ne! Ještě jednou prohraju a kašnu na to a Mária nedohraju, skončíme u 8. světa prvního levelu a já už to hrát nebudu, nikdy na všechny hry zanevřu a budu hrát jenom na své fajnové noky hada, protože to je odreagování bez zbytečného rozčilování, páč jenom mačkáte klávesy a těšíte se z toho, jak vám had roste. Musíme tady teda hrát trošku s rozvahou a nehnat se do dobrodružství jako Rambo, ano. Tady je trošku problém s tím, že už mě to začíná nudit, jak pořád jedeme jedno a to samý dokola. Ano, 8,5 minuty, jeden level, to je opravdu možná rekord i na poli YouTube. Takže musíme být opravdu ve střehu. Ano, i v sobotu, i v neděli. Dneska je teda neděle, já vám přeji příjemný nedělní odpoledne, nebo spíše večer. Ano. Ale v téhle hře je zrovna den, takže možná příjemný den. Vezmeme penízky a skáčeme s rozvahou. Neskáčeme jako nějaký nabuzení retardátoři, jako jiní, co tuto hru hráli před námi. Zabijeme masožravku a druhou a teď mi fakt držte pěstičky, páče si opět spadnu, tak se z toho normálně pobliju. Neskutečně se z toho pobliju a budu prokleju vás. Proklínám vás, všechny, všechny vás proklínám.
ať prostě se vám nic nedaří, ať vám nikdo nedává lajky na videa. To je opravdu o nervy. Opravdu, já už to hrát nebudu, kašlu na to. Dávám si dovolenou, Mario. Jako myslel jsem, že to dotáhneme jako kámoši pěkně do konce, že si jako na konci otevřeme pivko a já si prostě řeknu, jo, na tebe budu vzpomínat ještě dlouho. Ale nebudu na tebe vzpomínat dobrým, ty šmejdejrem mlinářskej. To neumíš dojít jeden level, prosím tě, už to hrajeme 11 minut. Jo, 11 minut, to je... Víš, co mohli ty diváci dělat? Místo toho 11 minut? Teď mi napadá zrovna jedna věc, která se dá dělat 11 minut, i 12 někdy, když má někdo zkušenosti. Fuj. No dobře, hele, dám ti poslední šanci a jestli tenhle level fakt nejdojdeš do konce, tak s tebe vypráším, vole, ten mlynářský kožich a už tě víckrát nezapnu a budu radši hrát Pac-Mana nebo jinou zrůdu v 8 bitech. No. Každopádně máme... Už nemáme... nekonečno životů. Hvězda skončila svoji účinnost. My aspoň vezmeme penízky. 1, 2. A už se blíží ta škaredá pasáž, kde jsme několikrát zemřeli. A ani jednou nám přitom nebylo příjemně. Komu by taky bylo, že? Ale už se to blíží, už jenom, tady to je, takže myslíte, že teďka to dáme, že teď prostě budeme mít ty správné nervy a prsty na správných místech, zatím to vypadá, takže už jenom jako stovku, jo, já tady 12 minut jedu jeden level s tím, že nakonec si skočím 5000, abych aspoň trošku měl a já dám stovku. Neuvěřitelný, ty vole. Druhý level, 8. světa a doufám, že to bude stejná sardinka jako ta první. Takže zatím to vypadá dobře, ale už to nevypadá tak dobře, protože tady ten mutant nahoře, co hází ty červený embrya mutantský a to je opravdu nepříjemné, takže musíme být na pozoru. Naštěstí máme bité prsty, takže jsme to přežili, jenom jsme se zmenšili, což není žádná vysoká výhra. A tady máme houbu života, takže pokud to dokážeme, tak ji budeme moct vzít. No tak to bylo pěkný, vypadá to, že bude naše. 3, 2, 1, je to tam, máme jeden up. Bacha na to, kdo má jeden up, může mít i jeden zub. Musíme si dávat bacha, tady ty střely lítají ze všech dírek. To je opravdu jak na Václaváku na Silvestra. Ale máme alespoň houbu, takže už jsme o něco větší. A tady ty hovínka s nožičkama jsou velice, velice nepříjemné. Opravdu tady je potřeba být ve střehu, ale zase na druhou stranu se mi zdá ten level lehčí než ten první. Proč vždycky říkám, že je to lepší a pak umřu? To je neuvěřitelně hnusný vůči mně, Mario, rozumíš? Takže opět střih, tady opravdu se střihač vyřádí, tohle už je snad 23. střih. A možná i 23. střik, to nevím. A my to zkusíme ještě jednou a teď tady toho šmejda běžovskýho nahoře zkusíme zabít. Můžeme ho zestřelit, můžeme ho skopnout, můžeme mu nějak ublížit, jako třeba teď, aby jsme se už nemuseli s tím mutantem dále potýkat a ztrácet s ním čas, takže tady bude ten život. Rychle, rychle, ty vole, další život a já jsem ho prostě promarnil. Neuvěřitelné, jsem mutant, co jiného říct. Takže, půjdeme dál a já bych to... Ne! Neuvěřitelné.
neuvěřitelně trapný moment. Tohle by mohl být jeden z dalších trapných momentů, teda trapných pocitů. Ten trapný pocit, když Mariovi po 23. umřete, no. Takže musíme rychle pryč tady z této střelnice a pokračovat dál, ježci! Ty vole, hovínka s nožičkama! Nenávidím vás, naprosto vás nenávidím. Šmejdi. No. A co teda říct dál? Tady jsme minule umřeli. Snad se nám to podaří. Nevěřím tomu. Ano, moje předtucha byla opravdu přesná. Já už umím číst tu budoucnost jako Jolanda. Takže už bychom opravdu měli v sobě najít tu sílu a dohrát tento level. Páč, už to taky hrajeme několik minut. A vlastně jsme překonali rekord, kdy to hrajeme 16 minut a nedohráli jsme ani druhý level, to bychom v některých případech zvládli natočit dva jiný díly. No ale co jiného na to říct, máme život, máme jeden up, takže bacha na to. Tady se střelíme tady ty želvomutanty a půjdeme dál. Teď jsem to právě uložil, ano, a to z toho důvodu, páč už na to nemám koule, abych to jel pořád od začátku. A budu takto podvádět a ukládat to každých 10 metrů, protože můžeme udělat střih a nemusíme se rozčilovat nad tím, že jsme se zmenšili na takovým trapným místě. Opět střih, nevadí, nebudeme se rozčilovat, je to v pohodě, krásný sluneční den. Tak já se tam skrčím jako nějaký Superman a pak mě zabije ta, nebo zmenší ta další střela. Neuvěřitelně trapný, trapný, co více říct. Nevadí, jdeme dál, musíme si věřit. Páč! To je základ této hry, musíme si věřit. A musíme to hrát srdíčkem, dejme do toho srdíčko a tento level možná někdy v tomto roce ještě dojdeme. Já se opravdu omlouvám, ale jestli tenhle svět nedohraju, budu asi považován za největší hráčskou lemru. A jestli mi ještě do dneška někdo říkal fanplayer, nebo let's player, nebo ty mutantská svině, tak po dnešku už mi asi tak nikdo neřekne. Protože opravdu je ostuda, že nedokážu dokonce dohrát ani Mária. Někdo by si řekl, jo, ale věřte, že tento level, nebo celý tento svět, ty 4 levely, jsou tak neuvěřitelně těžký, opět jsme si to uložili, bacha na to, že dnešní hry jsou proti tomu naprostý máslo, opravdu máslo na pánvičce. Proč? Naštěstí jsme si to uložili tady, takže teď můžeme zkoušet štěstí, střelíme si pro štěstí. A nejde nám ani vyskočit, my jsme lemry, ale přeskočili jsme to, dámy, pánové a mutanti, takže jdeme do bonusáče, ano, máme 75 penízků, tady něco zase nasyslíme, takže další život už by nemusel být tak daleko, jako ještě před 23 minutami, což se za chvíli naplní tento časový limit, páč už to hrajeme 18,5 minuty, což mě opravdu... To je neuvěřitelné, to už jsou tři díly a já hraju teprve, no ještě jsem ani nedohrál druhý level. Naštěstí už to vypadá, že tady tento trojúhelník, který značí, už se blížíme do finále. To chce opravdu mít duševně velkou sílu, být vyrovnaný, meditovat, abyste vůbec dokázali sobě najít tu sílu dát nahrání minulé pozice. No, snad to teď už bude lepší. Tady zase zapeklite, jinak nespadneme, modleme se. Ježíši Kriste, sadáme, prosím, ať to nepokakáme. Ano, nepokakali jsme to. Máme 5000 bodů, máme vlajku, je to sice bez ohňostrojů, ale co taky chcete čekat za